Já nekončím, ale začínám. Tohle je můj první rap, na to vždycky myslívám. Je to sice začátek, ale není to konec. Nevyseru se na to hned, nebudu blbec. Jsou to sice začátky, musím to přežít. Za 2, za 3 roky budu fanoušky mít. Může to být za rok, může to být za 2. Pak moje rapy poletí jak kometa. Nechci se tím chlubit, možná to nepřijde a moje šance navždycky odejde. Šanci mám teď, nesmím jí promarnit, svojí vášeň k rapu hned teď naplnit. Je to můj první rap, nechlubím se s ním. Jestli bude mít úspěch, to nevím. Můžu to zkusit, za to nic nedám, třeba budu nejlepší. Kecám, začínám, tak si dávejte pozor. Já už nejsem malý, nepotřebuju dozor. Jsou to začátky, bojím se toho. Nevycval zpátky, nebudu bylino. Začínal každej, nenechám toho. Nebudu blbej, až si zapneš kompa. YouTube tě bude lákat na toho zasranýho chodováka. Já začínám, tímhle to nekončí. Teprve uvidíš, jak to pofrčí to jako kometa. Poslouchat mě bude i tvoje rodina. Jestli budu dobrý, to je jenom ve hvězdách. O tomhle tracku napíšou i v novinách. Jo, začínám, možná mi to nejde. Jak jsem řekl, začínám, nesměj se mi šmejde.